Přátelé, vítejte na kanálu Clement Fishing. Hele, jsme na rybách, jo, a s Pájou jsme si jeli tady kousek za Prahu na nějakou tu rybačku. Tak jsem na to zvědavej, jestli něco padne. Já doufám, že jo. Voda vypadá celkem dobře, hladina, všechno vypadá OK. Takže počkej, kde mám ten? Kde mám koberc, tyjo? Hned je to lepší, hele. Po cestě už mi auto pípalo, že námraza a tohle je jinovatka. 4 stupně, teď už je snad nějakých 7. Tak doufám, že bude dobrý, jo. Doufám, že to bude ready. Trošku krámů. Hele, jdeme se nabalit a jdeme tam, kluci a holky. Jako obecně tu sezónu nemám vůbec štěstí, jako, ale vůbec. Když se jde na manu, tak tam stojí za mnou, nebo to zrovna nebere, nebo něco takového. Doufám, že mi Pája řekne, že už má 10. lipana. Dva, jo? Tak 2 lipany, tak už má. Tak to je aspoň pozitivní zpráva. Je to dost mělký, no. Mám tam 200 ISO, doufám, že tam je něco vidět. Doufám, že tamhle bude trošku hlubší proudek. Vidíme. A tamhle u toho břehu je to trošku hlubší. Mohla by tam být ryba nějaká. Já už tam úplně podřením ten návazec. A kde se chytil? Co? Kde se chytil? V tůni nebo v mělčině? V tůni jsem měl pár trbanců takových. Jo. A lipani, jo? Ne, tutočáčci. Tutočáčci. No, ale tady jeden letěl z vody, to jsem ani neměl, že tam mám, ne? To se vylepím, řekl. Myslel, že to bude jako, že to tu protláčí proti kanínu. Nebo že sem přijede víc lidí. Nevím, asi budu muset skrátit návazec. Ale tam mám plátky, ne? A jestli tu nich tam do šátku, jde na mě. Jo? No, nevím, jestli to pak nebude lepší to obejít nějak. Začíná foukat vítr. Chtěl by to první kontaktní rybku. Tak. Musíme opatrně. Tady to jako nevypadá to tady úplně špatně. Jo. Vypadá to tady lipanově. Tady prostě je sice mělčina. Sotva ke kolenům. Ale tamhle u té druhé straně trošku hlubší voda. Máš? Co? Máš? No, veverky. Jo, veverk, stromokocůra. Hele, ty vole, byl záběr hned. Ty vole, tak teď jsem měl záběr. Sakra, viděl jsem ji tam, musím kontaktní rybu, tyjo. Šup tamhle. Takový rychlíčeky prostě. Hele, tam je konečně. A už je pryč. Malý lipánek. Kolem 15 cm.
Ani nevím, co byl, jestli byl na ten přívěs nebo něco. Ne. Fuj, dobrý. Hele, je tam. Je tam. Lehoučký záběrek. Je tam malý pan Lipáň na přívěs. Na mikronymfu. A šup, a už je pryč. Malá červená mikronymfa. Šup. No na to doufám. Řeka začíná vypadat docela dobře, tyjo. Doufám, že se to bude dále jenom zlepšovat. Šup. To vypadá dobře, Lipanově. To koncovku letím nic nepřišlo. Možná, když je voda tady nějaká, jak tam dám lehčí, zkusím nějakou barevnou tam dát. Tak je tam podobně málo výrazná, akorát s tmavším záhlavím a růžovou hlavičkou. Růžová hlavička, to je alfa omega úspěchu. Hele. Jsem tady do té mělčí vody. Jo, jsem tam měl asi záběrek. Že tady nic dokonce, jsem tady nedostal ani záběrek, jo. Z takového hezkého proudu. Je možný, že tak je to u těch chatíček, tak je to vybrabčený, no, samozřejmě. Dva Lipánci, to není žádný zázrak. Doufám, že to tady nebude celý den. Jo, řeka tady vypadá dobře. Hlavně les tady vypadá dobře, tady bude určitě hub. Máme to vypadá dobře, tam je zatáčka. Je to tady hezký, viď? Hele, houby. Jsou václavky? Aha. Ale už trošku pod. Tady 100% budou Lipani v tomhle tahu. Chtěl by to nějakou 40 na žrádlo. Nebo 3. Vypadá to skvěle, takže určitě pohoříme. No. Možná až se trošku vzdálíme od těch chatek, tyjo. Hlavně nechyť žádnou 50 duháka, jo, ať nám to tady nerozplašíš. Jen to ne. No, jako vypadá to dobře tady. Šup. Hele, je tam pěkný Lipáně, tyjo. Nebo to je pstruh? Pojď, pojď. Žádný jumpy, kámo. Pěkný hájenec na růžovku. No pěkný malý pstroužek, no ale těžší. Šup. Šup. To je hubeňou rakční. Tak ten nám to tady rozplašil celý. Jak to nebere, tyjo. Asi se mi vyplašil. Jsem chytil to tečkoida. Vypadá to, že tam je úplně přerybněno. Je to tady krásný.
Je to tady fakt krásný. Ale ne. Tak to jsem chtěli. To jsem chtěli. Tralalalala. Jsem úplně někde tady nahoře. Možná tam dám floroš, tyjo. To hodně čistý, tak uvidíme, jestli bude zázračná změna ve frekvenci záběru. Jdeme dál, ať něco projdeme taky dneska. Přátelé, mrkejte, jaký má tady Pája flek. To je pořádný flekanec. A nedá se říct, jako, že by to vůbec nějak bralo, jo? Nedá se. Tady to musí být plný ryb, tohle. Ten statuníka. A je to plný úplně ničeho, tyjo. Ale byl záběr, sakra, malý checking. Sice jim takový ček, ale aspoň něco, tyjo. Hele, jo, pěkný, hezký záběr, tyjo. A je to pěkný lípáně, ale pěkný. Možná ho utlučeme kamenem a pojď na pánvičku. No pěkný, tyjo, ten má minimálně 22. Yeah. Minimálně 22. Máš? Hezký. Hezký. Neboj, co ti nestane. Kamaríde. Tyjo, takový záběr jak od dospělýho, tyjo. Jak od dospělýho. Takový záběr, tyjo. Jsem ani nedoufal, že vůbec přijde něco. Takový záběr jak od kapra, tyjo, jízda. Takový hrčák, tyjo. Vždycky to tady zavoněl, tyjo. Lípáň. Hele, je tam konečně ryba, tyjo. Tak budeme vejít, tak jestli to tak zlepšilo, kámo. Nevím, jestli nebo Dál od toho... jestli nepřejet. Hele, na přívěs. No, tady nějaký. Hele, tam. Ty jo. Pěknější, hele. Pájo. Je to obluda. Ale hezký docela. Ten je jedlej. Vypnem kameru a... Tak pojď, kukušata. A už je fuč. Tak ani fotka prej nebude. Teda pěkně děkuju. Tak to ti teda pěkně děkuju. Hele, další. Co to je? Potočák. Opět potočák. Takový ale hubenej, tyjo. Takže bychom našli tůňku, ve který jsou.
Ten potečák byl dobrý, tyjo, to mě tak 30. Tyjo. To je obří ryba na tom stuře. Já už ten návazec mám podřený jak blbec, já už ho nepřevázel tyjo měsíce. Snad od té doby, co jsem si koupil ten oranžový, tak jsem ho nepřevázel. Tyjo. Už je hrubé jak struhadlo. Já dostanu nějakou bestii, ale prdne to, tyjo. To úplně vidím, tyjo. No, by to taky chtělo trošku ty entomologie, aby jsme vůbec věděli. Tak pojď. Vláček. Botlandbahn. Vláček německý. Hele tam. Mikrolipáně. Přátelé, mikrolipáně na přívěs. Pojďte na něj. Tak to je ale pidilipáně. Nechceš spadnout, kámo? Nechceš spadnout? No, prý nechce. No, prý nechce. Tak, přátelé, hele. Sejdem zpátky k autu a někam ještě popojedem. Zkusíme, jestli tam není třeba nasazeno. Že tady dál nasazeno není. Skóre zatím 8 rybek, pája asi 15. A všecko takový menší kousci, no. Jednou jsem měl pěkný obstruha tam, ale ten mi uplách a tak, no. No to jo, no, má jich tady být hromada, není? Jednoho a konečná, no. Tak, přátelé, máme tady obrovský jez. Plný ryb. Určitě. Vidíme, jestli tady něco chytneme. Aspoň jednu malou rybičku, tyjo. Vlastně to tamhle vypadá, že je tam něco, nějaká dírka. Hele, ty ne, tak teď jsem to urval. To má pěknější ryba. To je ten p***anej fluorokarbon, tyjo. Ach jo. Jo, tady by to mohlo být. Nějaký obludy, víš. Třeba pár duháků. Třeba pár duhoňů by to chtělo. Ale tam teď se brala. Hele, tam. Pojď ven, neděj binec. Pojď ven, ti říkám. Počkej. Už se vypustil sám. A ještě mi to zamotal, ach jo. Tak pojď, sežer to svinstvo. Jo, teď jsem tě málem vyšvih oko. Tak jsem ti udělal druhou dírku na náušnici. Ale ne.
Hele, je tam pěknější rybka. Pěknější rybka, tam má minimálně 17. Hele, potočák. Los potočákos. A už se vyháčknul. Jo, teď jsem tam měl multijob. Multijob. Takzvaný řetězový job. Já už asi taky ne. Tyjo, ale. Tvrdě zautočil teď lisťák a mám tady hromadu úplně zamotaný, tyjo, totál. Co to je? Co to je, tyjo? Tam nějak nelítá, nevím proč. Mám to tam přehozený asi. Brňavci, viď? Ty, já to mám zamotaný jak blbec. Ach jo. Tak ale to je na převaz tohle. Ach jo. To je na převaz. Už jsme skoro na odchodu, ale ještě zkusíme tady takový urbáno, co jsme dostali doporučeno. Tak uvidíme, jestli něco padne nebo ne, jo. Urbano Grande. Jo? Drifty, jo. Pocuky, jo. Já nechci pocuky, já chci pořádný jízdy. Já půjdu na tebe, jo? Tak to normálně zasekni, ne? Normálně je zasekni. No konečně. Konečně ryba, hele. To je ale nějaká obluda, ne? Ty jak cvičí, podívej. Podívej. 18. Osvalená 18. Yeah. Tady to vypadá na zajímavý proud. Au. Ještě bych si tady mohl rozbít držku. Tyhle, co to je? Váska. Klaciášová váska. Vypadalo to slušně jak záběr. Tyhle, jsem měl ťuk. Byl ťuk, až onyxové hodiny poskočily, kamaráde. Byl mega ťuk. Si tam dám tu oranžádu nakonec. Na koncovku. To je jediná, co měla dneska jakž tak se dá říct, že úspěch. Chyba ne. Tak asi ji tam dám určitě. Tyhle. A možná tam dám i nějakou jinou přívěsovku a celý nový typet. Tyhle. Ach jo. Já jsem zlomil strom. Pevná 12. 12. Takzvaná osvalená 12. Hele. Zlomíš celý strom. Ty, já si připadám jak botanik, tyjo. Pust, sakra. No hurá. Takže bych tam dal nějakou jinou. Dám tam jinou. Tak, konečně jsem to převázal na dneska nejfunkčnější mouchu. A uvidíme, no. To je asi nějaký klacek, tyhle.
Ach jo. Ty mám fakt smůlu, ty. Teď to převážu, ty. Už něco ruplo, ty. Ach jo. To víš, jo. Teď jsem to tam navázal, tyjo. To není pravda. Pojď převazuju, tyjo. Tak, opět převázáno. Pouštíci, jo? Tak tlouštíci. Ty vole. Já to nedělám. Urval jsem to celý zase. Přátelé, hele, potom co už jsem to asi po pátý urval, jo, celý. Já už to navazovat prostě nebudu. Už na to jsem. Tamhle Pája. Ten si vybral to nejlepší místo. Tahá rybu za rybou, všecko malinký, pouštíci a tak. Ale já už na to nemám jako po duševní stránce, jo, takže já už na to prostě sám. To je prostě tak, jo. No. Tak mi to buď, já si ještě chytím rybu. Na tvůj klacek. Ti to taky urvu a půjdem. Tak jo. Mušek mám dost, akorát se ti bude zdát nezvyk, že je to tvrdý a těžký. Těžký to je, no. Tvrdý to je taky. Záběr byl. A už jsem ti to tam zamotal někde. Na špici. Pojď, sežer to. Jedna ryba, jdem. Není to špatný. Klacek. Co? Těžký to je, ale není tak špatný. Nechápu teda proč, ale a je tam. Nechápu proč tam dávají 2 keramické vočka na nymfovací prut 10 stopej, jako to fakt tomu nerozumím teda. Skej potočák, sežerem ho. Ukloníme ho na parkovišti nad vejfukem. Ještě jsem ti to, hele, úplně brutálně jsem ti to zamotal, ale úplně do pekla. Tohle si nebyl ty, to byl ten prut. Ten si to moc. Hodně ucvaknu, že až to budu skládat. No. Mám omotaný kolem sebe. Tak šup, čau. Čau bráchu. To je dobrý. Tak 13 ryb, přátelé. Krásný, no. To moc líp. No, vidíš, to už asi nebude chytat, hele.